prosím vás, není tady někde Zuzka? Ona se furt ztrácí a to je hrozně těžký najít. No, ona se přelíkala. Dobře, Zuzi, můžu se zeptat. Zuzi, co to děláš? Thank you.
A jelikož Vánoce nejsou jenom o radování, ale i o rodině, tak jsme si sem přivedli rodinné příslušníky a chceme si zase s váma zpívat koledy a byli bychom pak rádi, kdybyste si zaspívali s náma. Bylo to strašně krásné, musíme jít. Děkuji.
se stala hrozně nepříjemná věc, protože vzhledem k okolnostem a šíření nemoci se jim zrušila scénka, tak museli vymýšlet náhradní program. A my jsme již byli také trošku ošizeni a nemohli bych si domyslet nic dopřed, tak vám tady jen uvádíme. Ano, necháme si prostě třetí B, ať se uvedou s vámi. Třetí B! Dobrý den, milé dámy. Dobrý den, milí pánové. Sešli jsme se dnes, abychom společně oslavili příchod svátku vánočních, což je především veselá událost. A v našem případě toto období představuje spíše strach, smutek, deprese, stres a jiné fyzické či psychické újmy. A k tomu se váže příběh, který vám budu vybrat. Byla jedna třída, plná aktivních a cílevědomých žáků. Pilnější třídu jste neviděli, jelikož ta se na vánoční besídku připravovala již od léta. Pravidelně se scházeli pod obrazem, aby a hlavně v plném počtu vymýšleli a trénovali svůj výsledek. Od začátku školního roku ladili poslední detaily a vše šlo jako plán. A pak přišlo osudné pondělí 19. prosince při vyřepesníku. Lidstvo už před nějakým časem postihla epidemie rymečky. A přes veškerou opatrnost skolila i hlavního hrdinu našeho představení, Dejme. Tato ztráta otřásla celým příběhem a ve třídě zavládla panika. Ale nenechali jsme se rozhodit a rozhodli se s touto situací bojovat. Plní nových sil, plní odhodlání. Ale dva dny před vesítkou jsme čelili další překážce. Překazit nám plány přišli našli a teplotka. Přinesli četné oběti. Karin, Niky 1, Niky 2, Hanča, Gabka a posléze i Verča byli nuceni opustit náš sehnaný tým. Nevzdávali se. Role už sice byly rozděleny a vše bylo natrénováno, ale víra a naděje nás drželi na půl. Jeden den před kou, naděje umřela. Nikoli poslední, ale tak náhle. Týča, Maruš, Naďa, Ondra, Adel. Také podlehli. A to je důvod, proč vás místo potlesku ve stoje, který by jste nastal, poprosím o minutu ticha za naše padlé. Prosím, zapněte mobilní telefony a zapněte svítilny, díky, nebo zvyšte jak na obrazovce, a pomožte nám navodit pochmurnou atmosféru. Nebudeme
Thank you.
Thank you.
mám takovou tupku a já se teďka vyvedla do role paní učitelky a musím říct, že jste viděli všichni strašně šikovné. Tak a úplně na závěr, možná to nikdo nečeká, ale naši učitelé a paní učitelky si pro nás připravili také nějaké vystoupení, tak je když jich vyzývám na podium a pojďte se přednést. Já jsem tam nebyl na těch zkouškách. Jsem to nějak nestíhal a nenaučil jsem se texty. A... chtěl jsem, ale... Já? Já budu zpívat odtud. Jo, do kamery. To tam bude.